aby jsem spala hlavou. A teď jsem hlavou tady. Můžete mi to někdo vysvětlit? Krásné dobré ráno, je 8.05, já jsem teď vstala, vzbudilo mě teplo, horko, protože to je úplná klasika tady u Moniky. No každopádně, asi už nezaspím, takže musím vstávat. OK, takže já bych se teď chtěla, teď už stala i moje sestra. Každopádně jsem vám chtěla vysvětlit situaci, kterou momentálně doma máme. Když jsem vlastně začala točit tohle video, tak ona tady nikde může být ticho. Jo. No, takže ještě jednou. Chtěla jsem vám vysvětlit momentální situaci u nás doma. Takže, jak to říct, no prostě máme covid. A covid jako první dostala sestra, nebo aspoň to zjistila, protože musela jít na testy povinný skrz jednu věc z televizi. Takže musela si jít nechat udělat test, no a zjistila, že je pozitivní. A Monča vlastně má takový průběh, že teda necítí chuť, necítí čich. A jsem tam jako bolest hlavy a rýma. No a takže to pro nás vlastně všechny znamená, že jsme společně v karanténě, protože jsme strávili spolu strašně moc času. A sestra prostě, když je v Brně, tak je samozřejmě s náma i s malou, takže jsme museli jít do karantény. Takže tak. No a tím, že můj přítel chodí do práce, taťka mamka, takže mamka včera byla na testech. Dneska by měla dostat výsledky, uvidíme, jak to dopadne. A další je Míša, který na testech ještě teda nebyl, protože čeká na vyjádření své doktorky. Ale každopádně má kašel a bolesti hlavy a teploty, takže myslím, že tento má na tuty. A jinak já, co jsem týče mě, tak já absolutně žádný příznaky nemám, já se cítím fajn, cítím se dobře. Musím zaklopat. Taťka trošku kašle, mamka jsem tam, já teda zatím nic nepociťuju a co se týče malé, tak je taky v pořádku. Takže doufejme, že to bude OK a nebude se nic strašného dít. No. Co chceš? Co chceš? Blok? Oče. Ona z doma v karanténě. Rumi! Rumínka je pořád. Láčko, ahoj! Ahoj, baby! Ahoj, baby! Ahoj, baby! Ahoj, ahoj, baby, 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 no! Pozor. Tico, tico.
doing? I don't make a promise. Rumi. Rumi. Okay, tak se mi nepší. Baví tě to, tam sedět? Chicken wing, chicken wing, pečoky, čokoly. Moje krásné nožičky. Co to je za film? Co to je? Mami. Mami, jaký film je? Mami, jak se mi snídaní? Třeba chleba se sýrem. Tahle ta věc je největší pecka, co mohla Mončo pořídit. Ruminka v tom vydrží. Sice se hůř z toho dostává. Jo, ty mají plošný plochý nohy. Ale je to super. Ruminka v tom vydrží. Má tady takový superový hračky okolo toho. Ukážeme to do kamery. Pousátko. Co tady máš? Zrcadlo. Takový hypnot, takový divný. A tady takovou kuličku. Rumi, líbí se ti to? Rumi? No, takže super, super věc, hlička. Jo, a tady ještě toho děláš. Ten si dělala sama, nech ty. Mami, co vaříš? No, já nevím, jakou mačku. Co to je? Ale voní to. Já skoumám na pleču, když se odpočívám. Pepky, obručku. Co to jdeš? Někam nohy jde. Jak ti je, Vašku? A jako, proč jsi na telefonu? Dej mi to, nebudeš na telefonu. Musíš odpočívat, jak se cítíš? Nic moc. Víte, jsi horkej. Nemáš teplotu? Takže, kolik je hodin? Je 10 hodin a to není včela. Ježišmarja! Tak dej ven, ne? Ale jak vidíš, včely už by neměly... Já? Ale včely už by tady neměly být, však je zima. Já to teda nevidím. Kde je ta včela? Myslela jsem, že mám díru na palubě, no? Takže super, to je velkou díru. Co když se nasede? Nechci jako zabít. Včeličko! Pojď vy! Mám je zavřít ty dveře a teď pozor. Mission is complete. Ty tak krásně papáš, Rumi. Mňámí. Hlavně, že jsi jedala brindák, ale. Nevadí, ona nemusí, ona už je velká. Já mám tady tu. Mňam. Výborně, mňam. No moc se netváří. Jinak tohle, co tady rozdělává mamka, je velká bomba, protože ty brindáky, ty látkový, prostě se nedají potom moc vyprat a tyhle jsou jednorázové. Kolik to stálo? 80 korun a jich tam hodně. 80 korun a jich tam hodně. Takže Ruminka to má takto, takhle se vydělají tady ty nálepky a přilepí ty to na to oblečení. Můžeš takhle utírat a z jedné strany můžeš utírat, no. Aspoň si to myslím. A tady je Shininek. Brůčku. Nepapal jsi Shininku? Jak to, že jsi nepapal? Co? Shininek má tady svoje speciální jídlo, jenom abyste věděli. Shininek má takový problém v poslední době, že moc nechce nám papat. Takže jsem se rozhodla pro jináčí stravu. A
vlastně jsem našla tyhle ty sáčky s mixem takovým. Máte tam kuřecí, hovězí, vepřový, krutí a je to vlastně bakovaný, máte to v mrazáku s tím, že si to jenom vytáhnete, necháte to rozmrazit na pokovou teplotu, já to ještě ohřívám Shiningovi, protože to má takto rád. No a máte tam různý buď krmný plány, nebo tam máte na 10 dní kapsičky, na 20, na 30, je to, záleží to na vás. Já momentálně to mám na 10 dní a Shiningovi to moc chutná, za což jsem strašně ráda. Je to takový jako výživný pro ty pejsky, je tam čočka, kterou Shiny nedávno vykadil. A mrkev, řepa červená a vlastně ten mix masa. A určitě tam ještě něco je, ale nevím přesně co. Už to je bohatý, pejsku dáš papat. No. Kolik jsi tam dala jste? No bys možná dala ještě. Že by si dala ještě jako mami, tu, jo. Kolik jsi dala? Ještě chce? Je chutná, to je co jablko? Ukaž mi to. Na to kouknu, mami dáš mi taky tady to? Ne. Proč ne? Já to chci taky. Vem si. Tak to je. Můžeš jít ještě budu mít? To. Tak to je hodně dobrý. A jak se cítíš? Já? Mhm. Už dobře? Ale necítíš jakoby... Necítím chuť, necítím čic. Ale cítím se už mnohem líp než třeba před pár dny. Já si myslím, že už to jako mám ještě týden předtím, než mi vyšly ty testy pozitivně. Teď jsem zapomněla vám ukázat můj pupínek. Moni, jde to tam vidět, prosím, řekneš mi to? Jo, jde. Tak tohle je pupínek, ze kterým jsem se ráno probudila. Naštívila mě pupínková víla. Mámka udělala vývarys, takže teď si tady dám polívku s Míškem. Buminka mezi tím tady se na nás bude koukat, jak papáme, je s náma. To buminek je strašný! Mám tady takovýho krásného pejska a on se jmenuje Shiny. Chicken wings, I can make my blue wings and I make my blue. Ty vole, 600 milionů! Tak si provat. Tu mám úplně novou, tu jsem si kupovala ještě když jsem byla ve čtvrtém měsíci těhotenství. Hezká, ne? Hezká je, no. Že byste se mě na tebe neviděla opět. Já si nevím, čemu mám hlasy. Taková brašna do školy. na počítač. Hlasy, během toho uklízení a třídění věcí jsme s Mončou našli tady tenhle ten deníček. Nebo tady, jak je napsaný, první album, který jsme dali Monči, když byla Monča asi v 8. nebo 7. měsíci, nebo možná dřívají, že jo? Vím, že jsem to vyplňovala tak asi druhý, třetí týden možná, co se narodila, takže tady něco jako málo máme. A každopádně je to strašně super knížka, nádherně to vypadá. Tady jsem teď dala momentálně Ruminky, první ten, jak se mu říká, náramek z porodnice. Strašně krásně to vypadá, takže teď jdu něco málo do té knížky vypsat. Nadám tady před chvilkou stranám, no, Rumince, došel balíček od Mon Bebe. Takže vám ukážeme, jak to tady vypadá. Já si to tady fotím. Mami, ale já to chci ukázat. No, já to stáhnu na 30. Já jdu teď postříhat jedno video, který mám tak asi
půlce dostříhaný, ale musím tam ještě vložit nějaký materiál. Takže jdu na to a potom asi s Míšem kouknem na film. Takže stříhám teď aktuálně video. Pust film, prosím. Míši, můžu to dostříhat? Video mám už sestříhaný z minulého týdne, jenom jsem teď dostříhala, jakože fotky jsem tam přidala a tak. Neostříhám. A jinak to stříhám už tak hoďku asi, že? No a ještě to furt není hotový. Ale makám na tom, takže doufám, že to bude co nejdřív hotový. Takže čas večeře. Takže jdu si udělat něco na večer, něco menšího asi. Máme avokádo, takže se dám pravděpodobně avokádo a Míšovi udělám asi párky. To mu vždycky udělá radost. Takže párky. Ano, tentokrát já s make-upem. Stala se mi taková věc, že jsem pokračování, nebo spíš rozloučení s váma toho vlogového videa smazala. Vůbec nevím, jak se mi to povedlo, no každopádně bych vám jenom chtěla říct, že vám moc děkuju za to, že jste se dokoukali na tohle video až do konce. A budu se teda muset s váma rozloučit, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa. Ahoj!